Ahoj, takže vítejte zpět a jdeme na druhý poločas. Druhá půle je zahájena, výkop patří PSG. Šťavný. Mikel Arteta udal chybu, Lavec si může jít sám. Ale Lukáš Fabianský pozorný. Dlouhý nához na Rosického, který nespracoval míč. Matuidi na Jameira. Jameiro obránčí s tělem Koščelným. Žervíňo! Tomáš Rosický dává přesný. Žervíňo drží míč. Tomáše Rosického, který balon vybojoval, ale přišel míč. Ezekiel Laveci. Je hodně těžké ho připravit o balón. U balonu Žervíňo, který může dávat na Tomáše Rosického, ale příliš pozdě. Vyzněla na prázdno. Tomáš Rosický obtěžuje. Ale Žervíňo, Santi Cazorla. A je tady výhoda, to bude za žlutou. Signalizoval, přesto nakonec faul odpískal. Ne, tak nebude. Už zde domluva. David Beckham se objeví na hřišti místo Matuidiho. Premiéra, myslím. Přihrávce se do cesty. Obrovská šance PSG, stále pozor! Thiago Motta. Uvidíme výkop Lukáše Fabianského. Nepřesný výkop u míče PSG. Motta. Výborný obranný zákrok. Opět špatná přihrávka, ale Olivier Giroud stále u míče. A může jít sám. Rýsuje se tu určitá možnost. Stále balon udržel. Tomáš Rosický si nabíhá. Obrovská šance, která nekončí. Výborný obranný zákrok z pohledu PSG. Gillett už balon nestíhne. Další střídání. Meněz za Jameira. Uvidíme, zdali bude nějaká změna v řadách PSG. Zatím ale hraje velmi vzorně. Olivier Giroud zkouší. Zblokovaná rána. Míč jde na rohový roh. Na rohový kop. Zahrabat ho bude Santi Cazorla. Tomáš Rosický si sbírá. Není z toho gol. Obrovský stres ve vápně. Olivier Giroud! Tyč! A je to gol! V 72. minutě posílá do vedení Jack Wilshere. 1-0 pro Gunners. Teď si myslím, že už výsledek vážně si nenechají utéct. Podívejme se na tu střelu. Olivier Giroud vypálil k tyči, golman neměl šanci. A Jack Wilshere neměl problém dorazit míč s kůzem do brány. Výborná akce, která předcházela obrovským nátlakem po rohovém kopu v pokutovém území. PSG. Rosický. Tomáš Rosický pas, výborný pas Žervíňa. Tomáš Rosický, neproběhne Santi Cazorla. Olivier Giroud. Nyní se předvedla výborná obrana PSG, excelentní obrana. Olivier Giroud mohl pálit do prázdné brány. Nedal. Slušná přihrávka. Střela! Která míří těsně vedle. Dokonce se dopustil hráč Arsenalový faul. Pastore? Střela těsně nad. Lukáš Fabianský bude vykopávat. Myslím, že rozehrání nakrátko nebudou riskovat. Tomáš Rosický. Olivier Giroud. Santiho Cazorlu. Tomáš Rosický může jít úplně sám. Offside v žádném případě nebyl, ale golman byl rychlejší. Tady asi přijde dlouhý výkop. Golman vyhání spoluhráče do je to nejrychlejší způsob, jak dostat míč ke svým útočníkům. A útočnou půli nákop Žervíňa, který nekončí. Mluví jakou akci. Ezekiel Laveci. Pastore u míče. Motta. Výborný obranný zákrok Mikela Artety. Rosický. Který dává na Mikela Artetu, myslím, že to měl dát na nabíhajícího Santiho Cazorlu. Ale Arteta.
Výborně Santiago Cazorla, ale obrana pozorná. Pohlídala si únik. Beckham. Jedna z posledních akcí. A zdá se, že je rozhodnuto. Opět neprošlo. Zdá se, že ještě ne. Obrovská šance, jedna z posledních akcí PSG. Aktivita neutíká. Může jít. A je to gól v 90. minutě. Meněs se trefuje. A stav zápasu je 1-1. V 90. minutě se trefuje Meněs. Soupeř už si myslel, že dokráčí k vítězství, ale skóre... To už jsem si myslel, že Arsenal skóre udrží. Obrovská škoda pro Arsenal. Půjdeme do prodloužení. Přišlo v posledních sekundách nastavení. Hvist rozhodčího ukončil základní hrací čas za remízového stavu. Základník 90 minut nerozhodlo a nyní tedy teprve začíná první poločas prodloužení. Takže jdeme do prodloužení. Žervíňo, Tomáš Rosický, Santi Cazorla. Santi Cazorla! Muž s velkou střelou! Výborná střela! Těsně vedle. Střela z této šance šlo vytěžit mnohem víc, že by pracovaly nervy. Možná se dočkáme i penalt. V těch je většinou úspěšnější PSG. Se týče penalt. Výborný pas na Tomáše Rosického, který může jít úplně sám. Tomáš Rosický! Výborná akce, kterou si pohlídal Sirigu. Tady vidíme přihrávky. Tomáš Rosický naproti Javieru Pastoremu 88-66, pokud jsem dobře přečetl. PSG drží míč. Meněs, střelec jediného gólu PSG. Thomas Vermaelen. PSG stále drží balon. Může jít do akce. PSG! Výborný zákrok Lukáše Fabianského. Fantastický zákrok. Výborný výhoz. Znamená zachování vyrovnaného. Tomáš Rosický doběhu na Oliviera Girouda, který posunuje na rychlejšího Žervíňa, který zasekávačka mu ale nevyšla, ale je to faul. Ale ještě přehledná tabulka držení. Arsenal bude zahrát 3 volný kop, který zahraje Mikel Arteta, který dává přesně na golmana. Sirigu si pohlídal. Nemohl by si říkat golman. Po prvotřídním zákroku brankáře trvá šance. Máme tady konec první 15-minutovky prodloužení. Jdeme do druhé. A máme tady střídání Sago za Maxwella. Arsenal zatím nestřídal a vypadá i na kondičce, že o moc sil zrovna nepřišel. Tak uvidíme, jestli se ztráta sil anebo neudělané střídání, nevyužité střídání pro Arsenal. Zhorší, výborná šance Davida Beckhama. Výborný zákrok Lukáše Fabianského. Ale pozor! Výborně. Který může dávat na druhou. Na Žervíňa! A Žervíňa jde s Arsenalem do protiútoku. Přichází o balón. Sago, střídající hráč, balón podržel. Mikela Artetu. Žervíňo. Olivier Giroud. Ale obránce se pohlídá opět Žele. Jeden z nejlepších obránců. To je nepříjemné, zřejmě si natáhnou sval nebo tak něco. Propracovává se do... A pozor, obrovská šance Meněs! Obrovská šance. Stalo nevyužita. Výborný obranný zákrok opět. Ale pozor, opět Arsenal v akci. Arteta. Tomáš Rosický může jít do akce. Opět bez balónu. Alex. Tomáš Rosický je dneska zkrátka... Beckham. Dnes prostě nemá štěstí. V koncovce ani v úniku. Obrana. PSG je dneska velmi pozorná. Obrovská šance. Výborný zákrok Bakary Sání. A máme tady konec druhého prodloužení. Jde se na penalty. Takže jdeme na věc. Tak se na to podívejme. Mikel Arteta kope první penaltu proti Siriguovi. A Sirigu neměl šanci. Výborná střela pod břevno. Směr vystihl, ale to je tak vše. A nyní Lukáš Fabianský proti Alexovi. A Lukáš Fabianský nevystihl ani směr. Alex výborně zaměřil k tyči. Výborně proměněno. Olivier Giroud proměňuje. Nyní Lukáš Fabianský proti Lukasovi.
Proměňuje. Lukáš Fabianský vystil směr, ale na prudkou střelu Lugase nedosáhl. Santi Cazorla. Opět neměl šanci si Výborně, Santi Cazorla. Nyní Fabianský proti Pastoremu. Uvidíme, kdo bude ten šťastnější. A nyní opět třetí penalta PSG, která míří na stejnou stranu. Tentokrát si to Lukáš Fabianský pohlídal. A jeden z nejproduktivnějších hráčů dnešního zápasu neproměňuje. Ale pozor, Tomáš Rosický také neproměňuje. A máme tady opět vyrovnaný stav. Ale skvěle chycené. A Menez nedal Fabianskému šanci. Určitě to vyvedlo brankáře z míry. Nyní kope Thomas Vermaelen, který proměňuje s nadhledem. Velmi dobře provedená penalta. Buď, anebo. Máme tady finální penaltu. Je rozhodnuto. Pokud Lukáš Fabianský chytí, není co řešit. Ale Thiago Silva proměňuje s nadhledem. Byl infarktový moment. Nyní kope Jack Wilshere, který proměňuje. Tou penaltou nedal brankáři nejmenší Z nejproduktivnějších hráčů dnes. Taky střelec jediného gólu. Čelet proměňuje. Stav 5-5. Nepřipadá mi úplně Červíňo. Dnes také velmi výborně nedal šanci. Určitě hráč, že to má za sebou. Pokud nepromění, zápas Nyní je vše na Lukáš Fabianském. Uvidíme. Ale nedává zase Lukášovi Fabianskému šanci. Thiago Motta proměňuje s nadhledem. Monreal. A vystihl směr a Monreal vychytá penaltu. Sirigu. A asi známe konec. Kope David Beckham proti Lukáši Fabianskému. A proměňuje s nadhledem. PSG vítězí na penalty. 7-5. Tímto se s váma loučím z Emirates Stadium. Někdy příště. Nashledanou.